Já bych řekl, že sociologická studie zní velmi nadneseně, ale samozřejmě vám to rád řeknu, pač jak při těch koncertech někdy tak jako si přemýšlím o věcech, tak jsem si tak říkal, když jsem se díval na toho našeho Pepču, že ty začínající písničkáři procházejí různými etapami. A já jsem si udělal takové interní dělení na 4. Etapa číslo 1, tu určitě budete znát, protože písničkář sedí na židli, před sobou má druhou židli a na tý má položený texty, páč to neumí z paměti a zpívá. To je etapa, na kterou já jsem upřímně alergický. Etapa číslo 2 je ta, že písničkář odloží obě židle, naučí se text z paměti a naučí se hrát ve stoje, ale zatím pořád na vypučenou kytaru, že? A i na vypučené trsátko. A myslím, tak na dvojku jsem taky ještě alergický. Prosím vás, to je trošku jako mílka, jo, tady teďka vznikla. Tohle to je totiž moje trsátko, to mi dal von a ještě k tomu ohraný. A je to jedna půlka. Jo. A to právě má větší cenu, že je ohraný. Protože má lepší zvuk. To nevadí. Etapa číslo 3. Písničkář našetří z těch koncertů, našetří nějaké drobné a pořídí si konečně vlastní nástroj. Na tu trojku my se těšíme úplně nejvíc. Až se dostane do trojky. Z té dvojky. A přestane nám mastit struny. Chudá. No a pak nastává etapa číslo 4. A to je ta, že písničkář se proslaví, vykašle se na svý prachy a odchází na solovou dráhu. Toho oni se nejvíc bojí. Ne, my se toho nebojíme. Když Pepa si myslel, že přeskočí trojku a že půjde hned do 4 a bude si od nás půjčovat kytaru a bude si vzít sám. Ale to ve skutečnosti tak, že 4 my už se nedožijeme. Já doufám, že jo. Pepa vám zahraje krásnou písničku, kterou sám napsal a je to o takových autobusech, který určitě vyzývám. Určitě pamětníci mezi vámi je pamatují, protože jsme jeli jako městskou dopravu. Říkalo se jim harmonika, ale to ne. Ale byli myslím z Maďarska, ale byli se díka Rus. Pavel, tady vidíte, že on vůbec neposlouchá. To není písnička. Písnička o autobusu, ale o lásce. Nemene se Ikarus, ale Ikaros. Samozřejmě jako pro vás vnímáme publikum, kdo tady vidíte ty dva ptáky za mnou. Thank you.
kámen do mě proniká. Snad to cítím, sílu tvých paží, snad to cítím, jak se mě dotýkáš. Thank you.